jsi nechtěl kávu? Chtěl, když mi neuděláš. Máš hrnec tady, už mám. Hrnec seš? Tak jo. Když mi neuděláš. Já si vám kávu. Mám mikrofon. Děkuji. Bylo málo vody, jo. Co tě přimělo k tomu chytat ze člunu? To víš, prostě jsem takovej. My když jsme začali jezdit na tu Berounku, tak třeba ostatní kamarádi, oni měli rádi takový ty rovný velký placi, kde si postaví bivak, mají to na rovině, víš, a já byl ten, že se mi líbilo místo takový třeba padlej strom, skála, tak jsem tam chtěl chytat, tak mě nevadilo, že bych byl někde tam u stromu na malém plácku, ve svahu, to mi nikdy nevadilo. A takovýhle místa hledám, tak jsem si právě sestrojil takovýhle člun obytný, že mám vlastně duralightový lehátko, křesílko, mám tady prostě všechno, je to jako brolíčko na břehu. Takže mě přijmuli k tomu tady ty místa právě, takový ty, kde se nedostaneš prostě chytat ze břehu. A kdybych začínal, chci si pořídit kvalitní set na chytání ze člunu, co všechno k tomu potřebuji? Řekni mi úplně od základu všechno, jak jsi postupoval. Tak já jsem to složil vlastně, základ je člun Fox 320. Na to vlastně broli, to už jsem měl pár let, tak říkám, zkusím to, protože deštníková konstrukce, když to stáhnu tím provazem po obvodu, tak ono to přeci se přizpůsobí tomu tvaru. Takže jediné, co já jsem koupil, byly nerezový oka, který mám na špici přilepený. Ty jsi nalepil na ten člun, jo? Ano, jsou přilepený na člunu. A jinak už brolíčko vlastně stáhnu po obvodu kolem přes poutka, provaz. A ten provaz vlastně to stáhne k tomu člunu, že nic nepropadne dolů. A bouřkový tyče krásně na zadní čelo jdou, prostě to sedí peckově. Stojan mi vyrobil kamarád, co si sám viděl, že tak je hodně stabilní, to je bomba stojan. Kotvy, jsme to teda, mám zatím půjčenou kotvu od kamaráda, jednu jsme teda vyráběli, ale je to takový, ještě to potřebujeme upravit. Ještě to má takový svý mouchy na to dotahování těch kotev, tam vážu uzle, víš, prostě jak jsem ti říkal, by to chtělo nějaký ty karabiny dotahovací, takže to jsou takový detaily, ale trošku na tom zapracovat a bude, myslím, že to pecka. Myslíš, že ti tento lov otevřel větší možnosti? Ano, ano, je to vlastně, já si to nastrojím, přijedu k vodě, nastrojím to, je to třeba trvá to hodinu, ale pak si dojedu na to místo, většinou mám teda jenom dvě kotvy, že špic si dám do břehu, ke stromu přivážu, hodím dvě kotvy a už můžu chytat. Jo, dám jednu noc, nebo do večera, do druhého večera, nepřijde záběr, tak stáhnu kotvy a jedu dál a za hodinu chytám na novém místě. Což je, jakoby, si myslím, hodně velká výhoda, než být na břehu, balit bivak, dávat na člun, pak to zase vybalovat. To ztratíš hodně času. Regulovat i dost výbavu, aby si nebral zbytečný nesmysly, který nepotřebuješ. Vlastně jak jsi k tomu přistupoval? Sám si viděl, že výbavu vlastně já vozím furt stejnou. Já toho tolik nemám, že bych měl zbytečný nějaký věci tahal. Spíš jakoby, když krmím víc partiklem, tak na druhém člunu vozím kýble s partiklem. Jinak mám tady ledničku, jednu velkou tašku, kde mám bižuterii, fototechniku, baterie. Pak mám aquos tašku na boilies. A jednu tašku mám vlastně z vozejku, z barov. Tak tam mám jakoby takové suché jídlo, pečivo, jasně. Taková jídelna malá. Všechno pod látkem, takže furt tam máš... Jo, furt tady, když využiješ válce, tak prostě to je, říkám, je to jakoby brolíčko, ten prostor na břehu, broly na břehu postavené. Super. Mám z toho radost, že to takhle celý sedlo. Třeba naše první plány bylo s kamarádem, že svážem dva čluny, uděláme si dřevěnou konstrukci, víš jo. Jasně. To by fakt asi nefungovalo. Ještě mi řekni, záložní člun teda
Praje asi vyvážíš? Ano, určitě, určitě. Dva čluny, nebo mít k tomu člun na vyvážku, to používám Fox 240. A v tom vozíš vlastně navíc to vybavení, který nemusíš mít v tom velkém člunu, ale v tom máš krmení, asi ne echolot? Krmení, echolot, prsačky tam mám vlastně v akvostažce. Mám tam položenou podložku se sakem, podběrák, všechno připravený. Že na břehu já si vyložím jenom bedinku, kterou vozím na kotvi. Při kotvi, abych si neprořízl podlahu nebo to, že to je ostrý, tak takovou plastovou bedinku, tu si jenom vyhodím tady na břehu. Mám to takhle vše. Sleduješ nějak počasí, protože přece jenom na té lodi nebo na tom člunu je to taky nebezpečný, mm-hmm. Takže hlídáš to nějak? Ale mám tu loď, hlavně se stanou na velký vody, to není tam na ty vlny, to myslím, že tam by si se to nechytil. A tady na té Berounce ten vítr, prostě je to takový údolí a ty vlny nejsou velký. Takže v pohodě. I na té pískovně, když projela loď, tak se pohoupeš, ale není to nic hroznýho. Na pálavu takovýhle člun určitě není. Co hlásič, jaký používáš? Jsem se setkal s lidmi, co používají pípáky, to furt pípalo, to se nedá naštelovat. Jo, jo, jo. Když to houpe, tak ten krok je tam úplně rozumím. Krátký, že to furt pípá, jak mm-hmm. To řešíš ty? No, já mám hlásiče Fox RX Plus a tam si prostě snížím citlivost. A dlouhý krok, že? Dlouhý krok, no, že když chytám na břehu, tak to mám hodně citlivý, že vítr nebo to, teď ti to pípne lehce, ale takhle, když vylejzám ven, přelejzám z člunu do člunu, tak mám zvětším ten krok na hlásičích a maximálně to pípne jednou, dvakrát. A ten kapr, když to veme, tak ta jízda, tak o tom víš. Jak jsi odstartoval letošní sezónu? Tak prostě letošní sezónu jsem odstartoval v únoru, to jsem byl dvě výpravy po třech nocích na pískovně. Tam jsem se zachytal pěkně, vlastně třeba zimy tady na té Berounce je to hrozně těžký ty ryby najít. Kolikrát ani na tom echolotu nic nevidíš, prostě jestli mezi těma skálama, kamenama tam někde jsou u dna schovaný, je to těžký tady. Tak jsem se vydal právě na pískovnu a tam jsem se zachytal pěkně menší ryby, ale super to bylo. Měl jsem tam jednu dvanáctku, tu mám vyfocenou a jinak tady na Berounce jsem začal v duben. A hodně mě to překvapilo, kde ty ryby byly, protože už byly úplně jinde. A ještě, že jsem se přesunul na tu poslední noc, říkám, zkusím to. Protože tam, kde jsem lovil, tak jsem měl dva malý za dvě noci a tu poslední noc tak jsem přejel úplně někam jinam a po chvíli tak jsem měl 11,5 krásného šupináča, jakýho dlouhýho, krásný souboj. To bylo hezký. Ryb jsem pochytal hodně, ale byly to ryby 8-9 kilo, což už jakoby dřív jsem to točil nebo fotil jsem to a teď jsem si udělal jenom fotky, takže jsem tyhle ryby netočil. Točil jsem ty ryby na 10+, a pár jich bylo, měl jsem potom krásný listcem, byly menší, ale takový řádkáč byl jeden byl takový pupkáč vyšší. A potom jsem měl ryby 11-12 kilo, nádherný. A ještě jeden plnošupináč, takový lisec, fakt pěkný to bylo. Užíval jsem si to, super. Jakou strategii volíš na jaře? Tak teďko mi to jezdilo hodně na popky, trošku partiklu a jinak bodové krmení, pár kuliček dávám, tak hrst, dvě hrstě max. Takže 10 kuliček kolem nástrahy a jedu zpět na břeh nebo do člunu. Jaký jsi měl teď začátek léta? Prostě léto moc jakoby, toho času u té řeky netrávím. Přes ten den sám víš, že ty záběry jsou večer ráno, přes ten den hledáš jenom stín, aby si se schoval. Takže jsme byli párkrát spíš jako s přáteli, než abych sám se někde jako honil za těma rybama. Taková pohodová letní výprava. Ano, takže jsem byl s kamarádem a s kolegyní z práce, tak jsme ulovili spolu, jsme měli 10,5 pěknýho šupináče a jako jednu menší rybu, ale krásná rybařina s přáteli, prostě takhle to má být. Jednou za čas si odpočinu takhle. A pak když jezdíš furt na ryby sám, tak hlava ti jede. Se píp. Strategie letní, měníš to nějak oproti jarní, nebo to použiješ furt to stejný, držíš se stejného krmení? Držím se stejně, ale třeba si připravujem v létě víc toho partiklu, že vím, že tady vlastně ty amuří. Takže v létě minulý rok jsem tu chytil 17 amura pěknýho. Popadlo ti to? Mhm. Víme, co to. Příjem přenos. Bylo by to pěkný. Něco tam u toho je asi, viď?
Takže nahánět třeba ty amury přes to léto, no, ten kapr třeba se tam taky může splést, ale teďko vlastně překvapil amur před půlnocí. Asi tam něco bude. Jde do padáku, viď? No, do pojistá amura. Takže to, vlastně loni jsem tu měl tu 17 krásný amur, což mě překvapilo, jako viděl jsem je tady vyhřejvat, ale viděl jsem spíš takový ty 70, 80 amury a tohle to bylo dělo, takže teď jak si přijel, tak já jsem doma navařil taky party kukuřici, řepku. Tam u těch leknínů jsem to tam sypal, ale povedl se jeden, bylo v noci, před půlnocí vlastně na Monster Crab, mě to taky překvapilo na popku Monster Crab a hlavně v noci takhle, no ale... Člověk by čekal pár kousků kukuřice nebo nějakou sladkou popku, viď? Jo, sladkou popku, právě na brusinku šípek, tak to jsem ulovil loni, no a Monster Crab, tak asi mu to zachutnalo. Takže si dělá srandu. A jsi byl smutný? Jo. Takže uděláme mu nějakou past? A jakou? S těma žaludama, co uděláme? Jo, počkej, takhle půjdu a pak podklouzná. Ne, máme žaludy, tak budeme házet. Tak jo. Sestřelíme ho žaludama. Jo, ale musíš si nějaký nazbírat. Já si nazbírám, připravím kapsu, až nebo přijde. Takhle, nebo já tě spázdám. Schovej si, budeš potřebovat. A Sášo, jak se ti líbí na řece, když rybaříme? Dobře. Jo? Hele, jak to bude těžký. Takže se to neváží. Jo, že se to jako takhle chytne. A ten žalud je lehkej, to ti nezváží. Sášo, kdy začneš chytat ryby na řece? Teď už je uchytám. Vy jste jenom nahazovali. Už je tady. Jsme zapikaný. Chystáme na tebe léčku. Ty jsi řekl Sášovi něco hnusného prej dneska. Jo, věděl vošklivej nejvošklivější kukyře. Byl z toho smutný. Byl, protože jsi neposlouchal. Ale trošku jsem neposlouchal. Trošku. Zatím je tam nech, já si musím nazbírat. Právě pak budem soutěžit, kdo to dal dohodit do toho. Já jsem slyšel jiný plán. Ty jsi měl jiný plán na tačku. Na mě, že jo, to házet. Jo, ale fakt to na tebe. Jsem to odhalil, veď? Budu to na tebe fakt házet. Sestřelíme tačku. Což mě taky překvapilo. Jeden tak, protože dřív takhle nebylo populární. Ne. Takže jsem dal hned 24 a jsem si viděl, hned první ryba byla přes 11 kg. Dneska ráno jsme měli
přes 12, lehce přes 12 měl ten lisec, krásný. Krásný, no jízda, bomba, souboj. Super to bylo, krásně jsme si to užili, jo. Pecka. Super. Co plánuješ podzim, zimu? Budeš prostě jezdit celoročně klasika? Ano, podzim, zimu, těším se na to, takhle na ten podzim, když už začne to listí opadávat, měnit ty barvy, což je nádhera. A kdyby začnou víc futrovat, takže na ten podzim se těším. Pokud připravíme určitě nějakou soutěž, ti lidi dávají otázky, aby zase jo. říct nějaký info. Není problém, cokoliv napsat, zeptat se, odpovíme. OK. Jaký máš tady cíle? Myslíš, že ještě se dá překonat ta ryba, co si tady chytil? Myslíš, že tady plave víc takových ryb, nebo jaký máš informace? Informace, moc se ani po nich nepídím. Nějaký informace, to je třeba s dvouma kolegama, co hodně třeba takhle, když jedu s někým na rybak, jedu s Péťou nebo s Tomášem a to jsou lidi, s kterým asi vím, že můžu říct hodně, ale jinak jako se nepídím po ničem, kdo co nachytal, je mi to úplně jedno. A jestli tady může být větší ryba, věřím tomu, že tu bude. A co by si doporučil rybáři, který by chtěl navštívit malou řeku? Tak určitě silný vlasec nebo pletenku, určitě odpadávací systém. Já dávám teda, nedávám olova, dávám kameny na duši, jestli nastříhám, mám takhle duši, stříhnu si proužky, dám do toho kámen, dám do závěsky, prostě po záběru to okamžitě odpadne, ryba je na volno a můžu zdolávat. Jsi viděl, jak tady všude popadaný stromy při tom břehu a ty ryby o tom moc dobře ví. Takže měký kámen, aby si ryba dala ano. Načí do písku a vlastně olovo odpadne, tak je většinou víc v klidu, než vlastně těžký olovo. A určitě používám backlady, dávám po cestě dva backlady. Takže to, aby to bylo takový nenápadný a ta ryba mohla v klidu projíždět nebo se tam krmit. OK, kolik množství krmení by si vzal sebou na třídenní výpravu? Na třídenní, tak jak jsem říkal, krmím bodově, nesypu tam fakt hodně, to nedělám, takže teďko jsme jeli. Máme tři noci, čtyři dny. A já jsem tady měl 3 kg salamandra o lihně a měl jsem nějakých 60 kg partiklu. No a teď už vlastně pochytali jsme ryby, ale nemám už nic. Takže do zítra vydržíme, ale super. Já si myslím, že se to povedlo krásně. Není to vyloženě o velkém krmení. Já ti jenom poděkuji za super výpravu, super zážitky. Já tobě taky děkuji, užili jsme si to, bylo to fajn. Ta příroda je tady neskutečná. Mm-hmm. Je to pěkný. Těším se na podzim. Taky se těším. Co se daří. Taky, ahoj.